Zdarec. Motivace. Motivace je v dnešní době obrovsky důležitá, protože koukáme na sociální sítě, scrollujeme, swipujeme a člověku se nic nechce. Prokrastinace je dneska velikánský problém. Mám tady maníka, který se jmenuje Miloš Ouhrabka. A absolutně nevím, jestli motivuje dobře nebo špatně. Ale myslím si, že potom, co jsme se podívali na českýho Tejta Zviše. bude dobrý absolutně cokoliv. Marka Janáka, hned tak něco nepokoří. Přeji dobrý den. V dnešním videu si řekneme okay. 8 velmi silných zvyků, díky kterým si budeš připadat, že máš neomezené množství energie. Abych to krásně demonstroval. Ayn, a dal nevím tak včera ráno jsem stával ve 4, asi 15, přirozeně. A ani jsem neměl chutí spát a měl jsem velkou motivaci a připadal jsem si, že mám neomezené množství energie. To byl pátek. Dneska ráno jsem stával přirozeně, jsem si trošku přispal a stával jsem 6. Opět si připadám, bych měl neomezené množství energie a právě pracuji na tomhle videu. Takže tím chci říct. Takový Darth Sidious. Unlimited power. Dobře, ok, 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 že ok, Že nejsou žádný vtip v tom smyslu, že bych za ně třeba i rok zpátky zaplatil zlatem. Takže věřím, že ty z vás to využijou, alespoň něco z toho, tak dáte like a budete mi děkovat a změní vám to život. Pojď. První tip si pravděpodobně mnohokrát slyšel a i já dřív jsem ho mnohokrát slyšel, ale zkusím to vysvětlit tak, aby to i mému minulému já pořádně docvaklo. I když budeš dělat to, co stačí, tak tvoje energie bude jakž tak stačit. A když chceš mít neomezené množství energie, musíš udělat, co je proto nutný. A to se týká toho prvního typu, který se týká alkoholu a celkově našeho cirkadiálního rytmu a spánku. Všichni pravděpodobně už víme, že spánek je pro nás důležitý. Četli jsme knihu Proč spíme? Víme, že srovnaný cirkadiální rytmus je pro nás důležitý. A že čím lepší máme spánek, Kvalitnější spánek a stromnější cirkadiální rytmus, máme více energie. Což je jasný. A jak říkám, neuvědomuji si, že když budeme dělat to, to, co stačí, tak naše energie bude jakž tak stačit. To znamená, že neuvědomuji si, že nás alkohol ovlivňuje třeba na sedm dní. Možná si říkáš, tak jako může třeba pít o víkendu, dát si vínko s přítelkyní. Samozřejmě, můžeš. Ono to bude stačit, že dáš si pár drinků, půjdeš o dvě hodiny později spát. Říkám, bude to stačit, můžeš takhle žít prostě další dobu. Bude to stačit. A tvoje energie bude jakž tak stačit. <laughs> a to mě to nesedí. Když než opiješ se trošku víc, roz, budeš mít horší spánek jednu noc, tak pocítíš to 4 až 7 dní. Samozřejmě, když se hodně opiješ, pocítíš to rý, když se šmačí, třeba to rychleji zpracuješ. Ale jenom ti chci říct, aby jsi si uvědomil, že alkohol ti ovlivní na 7 dní. Při... No, nikoliv nezbytně, alkohol tě ovlivní na sedm dní, když se fakt zboříš, když si dáš decinku, tak tě nejspíš na sedm dní neovlivní, že jo, protože za čtyři hodiny je to plně metabolizovaný a nemá tě co ovlivnit, ani to neovlivnilo tvoji spánkovou fázi, ani to neovlivnilo nic jiného. Dobře, pojďme dál. Možná o něco méně, možná o něco víc. A to jenom informace, která ti prozatím musí stačit, říká ti, že máš přestat pít ti říká, tak to je právě to, co bys měl někomu říct. Nepi. Prostě přestat pít je dobrý krok. Ale dobrý, OK. Aby si tady tu informaci uvědomil a sám si pak toho všimneš. Jo, to znamená, že třeba po čtyřech dnech už najednou budeš mít zase energii po, po té akci, ale nevšimni si toho, pokud budeš každý víkend pít. Jist... Hele, doslova do písmene. Uh, já se zbořit na akci tak, že nějakou energii mám až za čtyři dny tak to bylo hodně divoký a hodně špatný. Čas kníž, že si dáš víno. Jo, samozřejmě nemusíš se hodně opít, ale pojď spát o tři dny později. Ucítíš to za čtyři dny a neucítíš to, pokud budeš furt. Takže když zkusíš měsíc nepít alkohol, pak se opiješ, pak to poznáš. <těk> uh, dobře, to jsou zase, to je zase vytahování těch extrémů. To je vždy, vždycky v diskuzi strašně špatně vytáhneš extrém. Nevytáhneš to průměrnou situaci, vytáhneš extrém. To je jasný, že to poznáš, když si odvykneš a pak se zboříš. To dá celkem logiku. Jo, ono, ono prostě to, musíš tam mít ten kontrast. Pokud běž furt, nepoznáš to. A nechápej mě špatně, já osobně mám rád alkohol a je tohle je důvod, proč piju třeba jenom párkrát za rok. A umím se napít, v tom smyslu, že prostě mám to v genech, že moji předci byli <laughs> hodně alkoholikové, dá se říct, takže rozhodně alkohol. Já to mám taky v genech a proto se alkoholu vyhýbám. To dá větší logiku, že? Když už chceš někoho motivovat, ne mu vykládat, že máš v genech alkoholiky, tak se prostě rád zboříš. To, Bylo mít chutná, ale tady z toho důvodu se prostě opiju jenom párkrát za rok. Můžeme jít na a další a ani bod? nemám prostě poslední roky už tolik potřebu, ale samozřejmě, jak jsem říkal, dělal jsem to tak, že to stačí, jsem si o víkendu střídal knídal a můžeš si dát ten alkohol, ale fakt v omezený míře a no tak, aby si nedozáhl ten cirkadiální rytmus. K tomu chci říct, že když prostě chodíš třeba na párty, tak ty si ji rozhodíš dopaminový rytmus. Hej ty jo, kde jsem naposledy někoho viděl, uh, takhle něco vokecávat. A takhle z jako ale, hmm, ok, ok, pojď. Konceptory, no. což je taky součástí energie, té motivace. Jo, že Vem si, že když zažiješ velkou párty nebo když popiješ drink, tak dává ti to ten dopamin, jo, někde balíš holky, velká sranda, tak myslíš si, že budeš pak nadšený do práce další několik dní. Že... Jo, budu, protože vydělám další párty. Nějak se to zaplatit musí. Na dobrý, OK, pojď. Sedět třeba u počítače, pracovat na svých snech, něco vymýšlet, zapisovat, nebo dělat nějakou těžkou práci celkově, že tě bude tolik bavit. Když tam máš ten kontrast toho, že balíš někde holky, jo, baví se s krásnýma holkama, piješ u toho drinky, tak pak ti práce na tvojej snech bude připadat jako nuda. takže když to otočíš a tohle omezíš, nebo si rozhodovat ten dopamin, tak najednou budeš mít... Jak je to video dlouhý, že se máme, uh, že máme zvládnout 8 bodů, týho, když za prvních 5 minut nemáme ještě první bod? Půjď do práce, když se nebudeš uměle zvyšovat ten dopamin jinýma věcma. A je to vlastně negativní zpětnovazebná smyčka, že ty si rozhodíš ten cirkadiální rytmus a pondělí, kdybys nemít nejvíc energie, měl bys být odpočatej, tak jsi ještě unavený z té párty. Takže naprosto vím o málo lidech, kteří by v pondělí byli happy do práce, protože má vidinu před sebou dalších pěti dnů v práci. Já třeba mám pondělky rád, OK. Já podnikám, dělám na sebe a pondělí je nejvolnější den, protože se plánují schůzky, všechno se chystá. Úterý, středa, čtvrtek, pátek jsou největší nářezy. No, takže jako málo kdo se v pondělí těší do práce, ale to nebude tím, že je skropený a zničený po víkendovém kalaní. Nemluvím o tom, že zatím to má spojitost jenom s kalaním. Mohlo by to mít spojitost i s něčím jiným. Ně. Ten, ten, ten týden Tí energie, jak stačí, ve čtvrtek, v pátek už ti jako došla. Jo, tak... Ve čtvrtek, v pátek už právě energii začínáš zase mít, protože se těšíš na víkend. Hurá, bude ono. Dobře, ok, ok. okay, okay. se napít o víkendu, aby to nějak jako, prostě to, že jsi to jako přežil, tak aby to nějak jako zapil. Jo, přitom, když to pak srovnáš s tím, že vstáváš o víkendu přirozeně skoro stejně a máš energii a dokážeš svý cíle si plnit, no tak pak nemáš potřebu pít ani, pak když si to srovnáš a radši tohle obětuju, protože to vyžadují moje sny, jo? že mi to nestojí za to. Takže to rozlození cirkadiálního rytmu není žádná sranda třeba hodiny v našem žaludku se zapínají v určitou dobu a v každém tom orgánu. A je to podobný třeba vám bych tom, k tomu, že máme třeba ekonu. Úplně kaši na to, že každý má nějaký metabolismus nějak rychle, jasně. Všecko se zapíná v určitou dobu a jedeme jak podle hodinek. Švýcarské hodinky, ale v ruské licenci. Myslím, že se tomu říká just in time že v naší globální společnosti třeba jedna firma vyrábí nějaký díly, ty se musí přesně na čas doblízt do druhé továrny, aby to tam vyrobili. Jo, takže všechno takhle funguje v tom globálním světě, že někde se něco vyrábí, musí se to převíst a just in time, právě v tom pravý okamžik to tam přijede, vyrábí se to a takhle. Jo, na to nezapomeň. A potom, když byly lockdowny, tak jsme řešili to, už. že třeba chyběly no. čipy. Jedno bylo obrovské spoždění, všechno šlo nahoru, ta cena, a byl to velký problém. Tak, to tak když hrozná analogie. Něco zpomalilo, tak to rozhodilo ten prostě nadčasování všude a nejenu velký ceny. to je tak strašně špatná analogie, nebylo nikdy žádný spoždění, byly prostě výpadky výroby. Prostě byly jenom výpadky výroby, nikdy nebylo žádný spoždění. Proč? Protože byl lockdown, protože museli pozavírat podniky. Nic nefungovalo. A není prostě jedný dostatek všeho. Jo? A takhle to funguje s tím cirkadiálním rytmem. Ty si to o víkendu posuneš, jo? A pak se divíš, že třeba, proč mám pálení žáhy, <laughs> proč mám brain fog, proč... Proč mám brain fog a proč mám pálení žáhy, když jsem včera vypil jenom sednáct piv, půl litra vodky, sedm panáků ruma a ještě jsem to zalil čtyřma růžema? To je divný. Dobře, OK. Nemám energii ráno a mám ji, až když ji nepotřebuju. Jo, protože to máš rozhodný, ten cirkadiální rytmus. Protože si z toho... Je to tak prostě, když se naučíš jediný pojem a to je cirkadiální rytmus. A teď to potřebuješ ale pořádně vymilkovat. Hej, je před náma ještě doslova dopisvené sedm bodů. Jestli máme šest minut na bod, tak šestkrát sedm, 25. To by mě zajímalo, kdo to ostrouhá dál. Pojď. Kendu rozhodil. Jo, o tři hodiny. Protože tvoje tělo třeba, když jíš v určitou dobu, máš tam nějaký systém, tak přesně zapne trávení v tu dobu. Když už jíst nemáš, tak už se vypíná a zpomaluje to trávení. A krásně si to všechno v tom těle funguje, když si to rozhodíš. No tak pak ti to vyjde draho a stojí ti to energii a životní štěstí a zdraví. Druhý typ, Game Changer, a ten ti změní život, pokud okay. ho začneš okay. aplikovat ve všech ob... Poslouchám, poslouchám. Hej, ladím sluchátka, zesiluju volube, změní mi to život. Game Changer. Vlastek života. Nazval bych ho Zjednoduš si život. Wow. Tím chci říct, že náš život bude vždycky těžký. A nemusí být složitý. Může být jednoduchý. Může to vysvětlit tak, že když si vezmeme stres, co je stres? Stres je mobilizace energie do akce. Když jsme ve stresu, něco na nás útočí, tak naše tělo mobilizuje energii do našich svalů na boj. No, akorát, že vůbec, ale dobře, pojď. A nebo na útěk. A když jsme v chronickém stresu, tak vyčerpáváme naši energii je to jako když máš iPhone nebo jiný telefon, tak baterie třeba, když ho používáš nějak normálně, tak vydrží ti baterie třeba den a půl. Ale jakmile jsi v chronickém stresu, což si můžeš představit, jako že tam máš tu aplikaci, která ti hodně vysává tu energii, tak to je jako když třeba natáčíš na ten iPhone a vydrží ti pár hodin. Pak se baterka vypie, vybije. A to je samý s Tam bude problém s tím alkoholem, jestli se baterka vypije, tomu rozumím. To, to začínám chápat. Dí že pokud budeš v chronickém stresu, budeš mít třeba moc věcí ve svém životě, budeš ho mít moc složitý, myslet na hodně věcí, mít hodně úkolů, hodně cílů na najednou, tak si hrozně rychle vyčerpáš tu baterii toho tvýho těla. Aha, takže vlastně, když podnikám a jsem i čář, ještě mám SROčko a ještě se starám o neziskovku, tak jsem nonstop vybitej. To by mě zajímalo, kde já tu energii beru teda. V pořádku asi, asi to jsou všechno nestresové práce, všechno v pohodě. Teď si prakticky vysvětlíme, jak to udělat. Krásně to vysvětluje věta, že genius se nesnaží jako většina lidí dělat všechno, ale snaží se dělat jenom ty správné věci a šetřit svoji energii. Takže naším úkolem je. Kdo řekl, co je správné? Správná věc je vydělat peníze, správná věc je mít spokojený klienty, správná věc je být sám spokojený se sebou, nebo co je správně? Se snažit dělat co nejméně věcí, vybrat ty správné věci a šetřit naši energii. Aha, takže se vlastně Ideální je se válet a řídit se pravidlem. Kdo nic nedělá, nic nezkazí. A není ve stresu. tady ten princip převezmeme na cíle a na náš celkový život, uh -huh. tak ten největší mýtus, že když se chceme v životě posunout, tak je posouvat se ve všem. Jo, to je cesta k tomu, že vyčerpáváme hrozně naší energii a posouváme se buď vůbec, v žádné oblasti, anebo malinko v každý. Takže... Takže... já se tady zlepšuju v mluvení a v mluveném projevu, tak už bych neměl cvičit, abych se neposouval i fyzicky, když se snažím posunout mentálně, nebo jak to mám vnímat? Že mnohem efektivnější, jak říká Alex Hormozy, že teďka máme season of what, nebo i teďka máme období čeho. A je dobré si zamyslet nad tím, co je pro mě teď What? můj hlavní cíl, ať už třeba problém, který potřebuji vyřešit, nebo co, na čem chci teďka nejvíc zapracovat. A soustředit se hlavně na tu jednu jedinou věc. No, takže ne, že bychom měli říkat, budeme dělat málo věcí a tak dále, ale udělej si harmonogram a dělej jednu věc po druhé. Nesnaž se dělat několik věcí za raz. Chlapče, chlapče. Miloši, toto je zlý, tyjo. ty ani neumíš interpretovat něčí slova. Tak jo, ok. A no, ok, ok, ok. Ještě mu dáme chvilku. Kniha jediná věc. A na, tý, na to se plně zaměřit. Takže mít jeden třeba hlavní cíl a dva maximálně vedlejší. A vybrat si teda v každé té oblasti, teda ty zásadní aktivity. A ostatní věci se snažit dělat holý minimum pro jejich udržení. Když se chceš někam obrovsky posunout. Abych to jednoduše demonstroval, tak první knihu, jsem psal asi dva roky. Jo, už, už je to delší dobu, takže už si to přesně nepamatuju. Ale víceméně ten Boris tu knihu prodává sám a jinak vlastně nejde nikde koupit. Já si myslím, že bych dobrovolně do té knížky nešel, protože toto je fakt jako randál, tyjo. A myslím, že dva roky jsem psal první knihu. Druhou knihu jsem psal tři měsíce. Počkej, ale jestliže 2024 to video vydal před třemi měsíci a tohle je, ty datumy mě nesedí. A teď ten rozdíl proč? Právě, že pro tom, právěže... Protože ta jedna je víc leporelo, jak ta druhá, nebo? V tom zjednodušení a v tom, že tady jsem dělal ještě dalších sto věcí, takže jsem se posouval velmi pomalu v tom psaní, že vždycky třeba o víkendu, jo, na pár hodin jsem psal tuhle knihu. Tak tady... ta kniha nebyla tvojí prioritou, další kniha byla tvojí prioritou. Ty knihy jsem si řekl, že teďka je období, vypíšu knihu. Teďka tady v rámci několika měsíců je to hlavní, na co se soustředím a v ostatních oblastech udělat to holý minimum. Jo, takže proto jsem každý den seděl a psal jsem několik hodin tu knihu a všechny ostatní věci jsem se snažil totálně omezit. No jasně, to je ono, soustřeď se na jednu věc a dělej ji pořádně, pak začni dělat další věc, nedělej deset věcí naraz. To by se dělo, ale... A díky tomu jsem můžeš obrovsky rychle posunout nějakýmu oblasti proto třeba v ob oblasti cvičení chodím cvičit třeba třikrát až čtyřikrát za týden. Samozřejmě snažím se každý den hýbat, což je jaký obrovský důležitý typ pro naší energii. Prostě mít tam ten pohyb, ať už třeba jenom chůzi, co si snížím kortizol, když jdem v lese, třeba nebo když jdem venku, tak tím, že se koukáme zleva doprava, už to snižuje vlastně ten pohyb o, očí stres. A samozřejmě ta chůze nám pomáhá snižovat ten kortizol, jsme na denním světle, takže nám to zvyšuje energii, takže nebejt furt zavřený, a když se k tomu vrátím, tak proto cvičím třikrát. Pohyb na slunci přes den znamená modrý světlo. To tě nabudí. Nevím, proč do toho motáš kortizol a podobně s chozením prostě přes den venku. Spíš v obráceně potom třeba jít do lesa a relaxovat. Tam se zbavuješ kortizolu, protože přijdeš na úplně jiné myšlenky. Jo, ale OK, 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 dobrý, dobrý, proč ne? Proč ne? A to je v protože to není pro mě priorita a jenom se snažím si tak nějak co nejvíc udržet. Samozřejmě rád bych se posunul v tom cvičení, ale není to pro mě důležitý. Jo, takže proto třeba chodím cvičit třikrát, čtyřikrát za to jde maximálně. Jo, protože se snažím jenom udržovat to, co už mám a hlavně cvičit i spíš pro ten lozek a pro lepší spánek a pro tu psychiku. Jo, a není můj cíl se posouvat teďka silovým ničem už další dobu. Jo, takže spousta se můžu srovnávat, že mají lepší postavu než já. Jasně, máš lepší postavu než já, protože Nemám. cvičíš a nic jiného tě nezajímá v životě. <laughs> Ale já jsem si uvědomil totiž, že nikoho nezajímá, jestli zvednu 110 na dřeb nebo 150. Jo, ne? <laughs> Takže to, když já teďka se budu snažit ze všech sil dát cvičení jako prioritu v mém životě, obětuju, obětuju tomu další věci, tak ničemu tím nepomůžu. Nik, nikomu z vás nepomůžu, když budu zvedat o 20 kilo navíc na, na bench. Mně by to asi pomohlo. A hodně. Protože tohle by nevzniklo. Protože nesnažím se zvyšovat sílu v poslovně. Já se udržet tu postavu a snažím se zvýšit sílu slova, aby moje slovo mělo větší váhu, abych přijala lepší informace. Mm -hmm. A takhle mnohem více lidem pomůžu. A to... Tak se zkus naučit být i stručný, protože to, co tady vokydláváš docela dlouho, jde a my to zkusíme na konci videa, my to zkusíme na konci videa. Oblíním můj život a jestli zvednu po 20 víc na dřeb, to mě to nějak neovlivní. To už Maximálně v posorně si někdo řekne, že jsem buď silný nebo slabý. Ok. okay. Si to vezmeme do oblasti vztahu, tak například si žena, která miluje svého muže a chceš být výborná, skvělá žena, výborná partnerka, chceš si ho udržet, chceš, aby byl spokojený, tak nesnaž se dělat všechno. Spousta z nás, třeba žen, má ten problém, že se snaží, že Musí všechno být perfektní, že musím uklízet. Takže musí uklízet úplně všechno, co je badák a mají tam ten obrovský tlak a je to strašně moc na ně. A když vlastně se žena zamyslí, zastaví se, Aha. tak se pro mého muže důležitý. Třeba ohledně toho uklidu. Třeba zjistí, že pro tvýho muže ohledně uklidu ho zajímá jenom nádobí. Můžeš mít celý bare třeba... Počkej, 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 počkej. To tady, teďkom řešíme, že žena jako služka má se zajímat o to, co zajímá muže a to má ta žena. To, že řekl spousta nás, že to je mně jedno, to je přeřek, to je v pořádku, ale neřeší teďkom ten Borec, že žena má dělat to. žene, žené, žene. Bible vybleštěný, a pokud je špinavý nádobí, tak přijde domů a řekne, proč si třeba neuklidila. Po, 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 počkej, počkej, počkej. Moje odpověď by automaticky v tu chluku byla, kdybych byl žena, ti tam to nádobí vadí, tak si ho běž umejt. A naopak zjistí, že třeba je pro něj důležitý teda to nádobí jenom. A když je umitý nádobí, tak je mu úplně jedno se na jestli tam jsou chlupy od... A, jasně. Psa. A vůbec o to nezajímá. Jo. Jo, takže tady v té oblasti to třeba logiku. U a okay, pro mě může třeba jenom důležitý, že je um, umytý nádobí. Jinak vlastně nic důležitého není. Tak se soustředím to hlavně, aby bylo umytý nádobí a pak se snažím dělat těch ostatních věcek to holý minimum. Co je dál pro mě může důležitý? Abych třeba... OK, OK. Tak v tu chvilku, kdy se budeš soustředit na to, co je pro někoho důležitý, tak taky možná velmi brzy zjistíš, že ty nejsi důležitý slash důležitá pro nikoho měla trochu energie a byla spokojená, abych nebyla vystresovaná. Takže hmm. abych byla partnerka, která uměla nádobí, co znamená, že tím pádem pokud dělá domov a pak třeba... Dobrý, na zemi taková podestýlka, rozumíš, Borec má na háku, Typka má na háku, protože Borec má na háku, to je dost blbý. Nemělo by to být asi tak, že si řeknu, hele, já udělám tohle a můj chlap dodělá tohle a pak si spolu uvaříme, nebo nějak nějak jakkoliv jinak než takhle, Miloši? Aby žena přemýšlela, no já vím, že to je jenom příklad, ale to je fakt jako dost blbý a dost nešťastný příklad. Bych byla spokojená a, abych byl doma prostě klid a mír, jo? Jinak by mohla dostat irskou pusu. Takže to je plný důležitý a pak třeba, aby jednou, dvakrát za týden byla krásná romantická noc nebo večer. Jo, to jsou třeba tři věci, které když budu dělat v tom vztahu, Jo, tak dělají 80% výsledků. No to teda nedělají. To teda vůbec nedělají. To je ta, hej, to je možná ještě větší expert na vztahy, než si 80% vztahu dělá to, že ženská pouklízí a pak bude pu, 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 Jako fakt? Myslíš si to? A to ještě pouklízí jenom to, co toho chlapa zajímá. Takže na zemi pode stylka, chlapy neuklidí, ženská i neuklidí, páči to šumák. Jíst se bude co? Fast food? fudora, Dáme jídlo? Rohlík? Nebo co se bude jíst? A mimochodem nějaký společenský vyžití, půjdeme někam. Jo, vlastně to je plýtvání energii, chápu. To je blbost úplná. Jo, samozřejmě muži si to můžou otočit ohledně svých ženy. A... to by mě zajímalo, jak osledili... tady, tady, tady bych chtěl příklad, jak to má otočit muž. Zatím jsme slyšeli z pohledu muže, jak to má otočit žena, což bylo docela dost šovinistický na rovinu. Ty pak na tom nezáleží. A jak má tady ty tři věci budu, zanedbávat, tím, že budu dělat další nepodstatné věci. Jako je třeba luxování, proto máme vysávacího robota, že jo. tak nebudu mít ty dobré výsledky. Takže snažím se dělat jenom třeba tady v té oblasti toho vztahu, jenom tady ty tři důležité věci, aby fungovaly a zbytek dělám to holý minimum. Jo, když, když, ten den mám energii navíc, chci to udělat, tak to udělám. Jo. Samozřejmě musíme prát, nebo třeba někdo má děti, takže tam je to komplikovanější. Ale rozumíte, Jo? Ne, nerozumím, Jo, třeba chcenu, aby přišel na ten fotbal jednu za týden. Jasně. A učit se s ním a věnovat se mu, aby nesedělo celý den na tabletu to dítě. No, jo, no, jo, OK, OK, OK. Teba takže jinak tak na To je skoro. tak strašně principiální zjednodušování, to je další věc, která je neskutečně špatně na těchto těch rádoby motivačních videích. S autorem knížky, která vyšla v deseti kusech. A to je to, že, buď to se vybírají extrémy, což je hrozně špatně, nebo se vybírají neskutečně zjednodušený, úplně hloupý příklady. Ne. Každá věc je hodně komplexní na to, aby se dala na tak hloupým a banálním příkladu ještě navíc zkazit. Jo? Stahu. S tím souvisí další typ, a to je síla momenta, neboli toho spádu tý sníhu. Na to máme momentový klíč. Koule. Aha, to je ten něco jiného. má vlastně dva podtypy, které s tím souvisí, dva principy velmi užiteční. Ten první, ten princip je, že roztlačit tu sněhovou kouli ze začátku je těžší, než když se dostane do toho momenta, do toho pohybu a pak jede tím samozpádem z toho kopce. A to se. znamená v první řadě, že udržet si, udržet si třeba svou hmotu vyžaduje mnohem méně úsilí, než si vybudovat novou. Proto nám třeba menší počet tréninků pak projde v určitý fázi. Protože mhm. Pak souhlasím. Jenom mínkrát a udržíme si tu svou hmotu, což je super. A myslím, že to platí ve všech oblastech života. Udržet si dlouhodobý přátelství, třeba máš lepšího kamaráda, tak vybudovat si takový vztah, to vyžaduje hodně zážitků, hodně důvěry a udržet si to přátelství vyžaduje méně času. <laughs> už je dobrý, už mám kámoše, už na něho můžu dlabat, jo, OK. Jo, pak méně toho společného, takže pak, když se sedíš se svým kamarádem třeba jednou za dva týdny, jednou za měsíc, tak si doslova nemáte co říct, protože už jste si cizí. Jednou za měsíc, brachofa. Dobrý, OK, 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 OK. Zajímavý přesun ke kamarádství. První spolu musíme být hodně, aby jsme se kamarádili, pak skoro vůbec, víš, protože tam jednou za měsíc už je to OK. Prostě, hele, my už jsme kámoši, my už jsme bros. A Ze Se svým dlouhodobým mnohaletým a máte hlubokou konverzaci, třeba hodinovou, tak to stačí pro udržení toho přátelství absolutně jako hluboká konverzace. Teda vzhledem k tomu, co my, co my, tady třeba s kámošema probíráme, tak tam nic moc hlubokého není. Holky a, a kraviny a auta a tam žádná hluboká konverzace neprobíhá. Fakt ne, fakt ne. A tady ten princip je obrovský důležitý, že spousta lidí třeba, když chce začít chodit cvičit, tak začnou cvičit a začátku je to hrozně těžký a myslíš si, že takhle to překonávání pak neustále. Ne, je to jenom do té doby, než si to toho vytvoří tvůj zvyk, než uvidíš nějaký výsledky, což je pak ta silná motivace a je to pak tvoje identita. Protože spousta <laughs> lidí samozřejmě říká, že cvičení. čet, <laughs> čet perli, jedno za měsíc že nadávky. A dobrý den, pane úředník, my jsme se dlouho neviděli, jsme kamarádi, co jednou za měsíc. OK. Vyžaduje disciplínu, vyžaduje motivaci. Jo, nikdy se ti nechce na trénink a jdeš. A dost často pro ty lidi je jednoduchý cvičit, protože jim to dává dopamin, a není to zase tak těžký. Pro už to nevyžaduje tolik vůle. Jo? takže spousta lidí jde cvičit a nevyžaduje to tolik vůle. No, mnohdy, kolik jako oni si můžou myslet nebo říkat. První měsíc cvičení je o tom vypěstovat si návyk na to cvičení, přestat hledat vymluvy a prostě chodit cvičit. Eh. OK, ale jinak jako cvičení samotné je fakt běh na dlouhou trať, ať už chceš zhubnout, nebo se vyrýsovat, nebo nabrat svalovou hmotu, nebo cokoliv. To jsou tak fakt jako takový příklady jako ze školky, jako ne úplně moc kvalitní. Takže je to těžké jenom ze začátku a pak už je to jednodušší, když už tu věc děláš. A takže proto třeba si říkáš, pane Bože, to nechápu, jak můžu tu lidi furt chodit cvičit. Jo, protože se ještě nevydržel dostatečně dlouho, než se z toho stala tvoje identita a tvůj zvěd. Zr... Nevydržel si tak dlouho, aby ti to stačilo jít jednou za měsíc. Vík. pak už je to součástí života, děláš to automaticky, je tam ten spátý sněhový koule, už vidíš výsledky, už víš, jak se cítíš dobře potom a tak dále. A, sta... a mohl bych vědět, kde je ten spátý sněhový koule v té konverzaci s tím kamarádem, protože tam jsem se asi jako trošičku ztratil. Tam naopak, jako tím, že se s uvidíš jednou za měsíc, tak prostě doslova do písmené tu sněhovou kouli skopneš na nějaký strom, aby se rozbila. Tak... Samý třeba vynechat snídaní. Pane bože, to je těžký, Ty jo, já se tady trápím, zkouším to. Nevydržel si dostatečně dlouho, jo? Za, za, dva, za týden třeba si na to tvoje tělo zvykne, ty si osvojíš nějaký ty základy optimálního jídla, třeba toho prvního nebo té večeře a nejenom už nepotřebuješ snídat, takže vydržíš pár dní a tvůj systém se přepne jo? a tvůj žaludek pak vytváří hlad, až když máš mít většinou to první jídlo. Děkud děláš si srandu, že prostě tady dáš úplně super návod, jak nesnídat. čem pokud chceš cvičit a pokud chceš mít nějak zavedený den pořádně, tak snídaně je základ toho dne. OK, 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 kdo já jsem, abych ti tady do toho kecal? Já jsem nevydal zatím ani jednu knížku na téma motivace. Takže díky jo, Bohu. Chci říct, že je to mám momentum sněhový koule. Z začátku je to hodně těžký. Jasně, ze začátku nebudeš snídat, potom ani obědvat, potom ani večeřet a ve finále se z tebe stane bretarián. Okay. A pak, když se ta koule roztočí, jo, tak pak je to jednoduchý. Pak je jednoduchý nejít pít. Jo, když nepiješ už několik týdnů, cítíš se o víkendu líp, bez toho je potom tebe jednodušší jít nepít, než prostě jít zase pít. Další obrovský důležitý typ, stabilnější hladina krevního cukru, stabilnější energie a lepší strava větší energie. Takže pokud chceš mít více energie, musíš mít lepší stravu a pokud chceš mít stabilnější energii, mít ji tedy více, tak pokud se zaměříš na sledování té hladiny krevního cukru, to znamená, že se po jídle zeptáš, jak se po jídle cítím a budeš se snažit, aby neměl horskou dráhu toho krevního cukru, ale abys tam měl méně výkivů, takže nejs každý dvě hodiny. Takže počkej, já poznám svoji hladinu cukru podle toho, že se sám sebe zeptám, jak čemu teda diabetici používají všechny ty zařízení, když se stačí, zeptat, tak co, jak ti dneska je? Mít tam menší počet jídel a menší nárůsty toho, tak díky tomu budeš mít neomezený množství energie. Budeš uh -huh. si tak aspoň připadat oproti tomu tvýmu starému já, A který... Tak, to skvělý, že si tak budeš připadat, no a realita bude ve finále úplně někde jinde. Ach jo, dobře, dobře. Tohle neřešilo a nevědělo o tom. Což znamená, že teoreticky můžeš jíst to samé jídlo, akorát když využiješ určitý typy a heky, tak ten rozdíl bude obrovský určitý typy a heky, no tak ty jsi úplně, úplně v klidu. Prosím, vyvážená strava. A jíst málo a třeba co dvě hodiny. Co? Ne? Ne. Heky. Pojď, mekáč, vohekujem, mekáč, brácho. První tip, pokud naplníš svůj žaludek na více než 75% a budeš jíst cokoliv, tak budeš jídle unavený. Takže pokud tohle chceš zmínit, na tohle se zaměř. Druhý tip, za mě se na svoje první jídlo toho dne, aby mělo dostatek bílkovin, aby nemělo velký nárůst toho krevního cukru. Tak první jídlo dne je jedno z mála jídel, který může mít cukr, protože tě nakopne do dne. Oběd, pak by měla být svačina, ta by měla být vláknina, minimum cukru, trošku bílkoviny, OK. Pak oběd, který přijde s velkým množstvím bílkoviny, přijde svačina, zase vláknina a tak dále, to nám pracuje se střevy. Kriste, pane, o čem ten borec tady mluví? Protože pokud si tím v tom prvním jídle vytvoříš tu horskou dráhu, tak celý zbytek dne budeš mít větší chutě, větší únavu a větší hlad. Třetí typ, nepíj slazený nápoje, ideálně okay, vůbec, já souhlasím. už nepíš dlouho slazený to slazený nápoje. To a pokud teda pije slazený nápoje, ať už klidně ovocní smutí, tak ideálně to nepíj samotný, vypij to najednou, nepij to celý den a dej si to k něčemu jako na závěr toho jídla. Další tips. Počkej, smuty ještě na závěr jídla je skvělý způsob, jak velmi kvalitně přibrat a slousnout. Gratuluju, dobrý nápad. Sacharidy, jakožto nějaký sladkosti a samotné věci, tak snaž se to nejíst většinou samotný. Jo? <laughs> Sacha, rydý, jako sladkosti úplně vynechej. Nejasně, hele víš co, dej si tabulku čokolády a zajes to rohlíkem. To znamená, že si jdeš zase na závěr nějaký jídla. Další tip. Snaž se využít to, že když budeš jíst jídlo ve správném pořadí, tak můžeš snížit ten nárůst toho spajku o 75%. To znamená, že to samé jídlo, které ty vytvoříš, tak buď tě může úplně rozhodit a vytvořit negativní důsledky těch nárůstů, jakože třeba rychlejší stárnutí, větší únava po jídle, větší chutě, hlad a tak dále, o čem jsme už mluvili. Tak když budeš jíst to samý jídlo. Tady ten borec má doslova písmeno do štěstí, že tady nesedí moje manželka, která se živí tím, že učí lidi správně jíst. Ta by mu vytrhala obočí. Velká ve správném pořadí, tak snížíš ten nárůst toho cukru. Takže jenom ohledně toho tím můžu říct, že třeba přílohu nech až na závěr. Dále chci říct, že nemusíte se stravovat. Jako takže mám prostě zbouchat první řízek a pak teprve brambor. Si děláš srandu, ne? <těž> <těž> půstem, abyste měli stabilnější hladinu krvního cukru, dá se to i normálním způsobem dělat. Každopádně půst... Keto. To je borec keto. Na to se úplně vykešlejte. Na to se úplně, úplně se na tohle celý vykašlete. Keto je to nejhorší, co můžeš udělat. Se dobře poslouchali celý této video, <těž> tak už chápete, proč přerušovaný půst jedu mnoho let je to jeden z nejjednodušších způsobů. Ne? Já, já ti dám, já ti něco řeknu. E, tady ta tvoje rádový práce s, s cukrem, s krevním cukrem. Znamená, že svému mu mozku nedodáváš palivo, což je jako dost poznat. Začni se sebou něco dělat, začni jíst vyváženě, začni jíst pořádně, a to, To je, to nejsnadnější nejsladnější vždycky a je to nejjednodušší. Je to, protože nic stejníme, tak máme stabilnější hladinu krevního cukru. A teď si představ verzi tebe, která jí jenom dvakrát až třikrát za den, kdy potřebuje, která není otrokem jídla, oproti tomu, co třeba teďka zažívá, že musíš jíst každý dvě hodiny, jo, nemáš stabilní energii. to je, ne... hej, ten, ten člověk tady aktuálně dává návod na to, aby si někdo poškodil zdraví. Seriózně. Neustále řešíš jídlo, co si dám tohle, co si dám tam. Jo, nemáš ten metabolismus, takže dokáže v případě toho, že to jídlo teďka nepřišlo, přepnout rychle na tuky, takže hlad nemáš. Tak jenom tím chci říct, že verze tvoje, která dokáže se stát tím přerušovaným půstem, která tady někde v tom potenciálu je, tak má oproti tomu, co, co jak se stalo většina lidí, jak se stalo právě teď, je tak jako většina lidí, tak ta má neomezené množství energie na první pohled oproti tobě. Tam mnohem snadnější plní svý cíle, protože nemá to toho jídla. Takže jasně, protože nepotřebuju žrát tak často, tak si plním cíle. Hej, toto je taková snužka šaškáren. To je doslova, hele, jako jest dvakrát denně? Jako fakt? Doslova ten Borec fakt dá lidem návod, jak si rozhasit metabolismus, jak se vykašlat na kvalitní stravu. A já to nechci poslouchat dál, toto je otřesný. Takže, v prvé řadě, nechlástej. Soustřeď se vždycky na jednu věc a tu dělej pořádně. Jez yes, kvalitně, vyváženě. Nevymýšlej žádný šaškárny s cukrem, bez cukru, přerušovaný pusty a podobně. A do toho se snaž hejbat, aby pokud chceš něco se svým tělem dělat, abys byl denně v kalorickém malinkým deficitu. That's all. That's the motivation. To je ta motivace. Tohle to, co ten chlapec vykládá, může být i zdravý ohrožující. To je jedna věc. Druhá věc jsou to absolutní bláboli. A třetí věc... Jsou to absolutní bláboli omilaný dokola. Tragédie. Toto je tragédie. Toto je otřesný. A to jsem si myslel. To jsem si normálně myslel, že našeho mistra Janáka nemůže nic pokořit. Tenhle ten borec Janáka stačil do kapsy, protože když už není nic, Janák aspoň neškodně kidlá a hraje si na superborca, kterým není. Tohle borca Navíc spousta lidí jako superborca vnímá, což je o to horší. 32 tisíc odběratelů, 17 tisíc zhlednutí na videu, dámy a pánové, to je hrozný. Ale napsal knížku. Dvě knížky, ani neví, kdy je vydal nebo co jak, ale to je v pohodě, já bych nechtěl vidět ten náklad. 50 kusů, ale dneska, když přijdeš a položíš takhle z hrachy na stůl, tak ti vydají knížku do hodiny. To máš v té měkké vazbě, rozumíš? brožovanou, nebo jak se to brožura, prostě víš, jak, chápeš? To je hrozný, to je hrozný. To je, to absolutně prostě, tohle to odignorujte. Tohle to rovnou odignorujte a vůbec, vůbec ho neposlouchejte. Ten nesmysl. Ať už co se týká stravy, jo, řekl bych, je dobrý nápad nepít, je dobrý nápad soustředit se na jednu věc a tu dělat pořádně, nesnažit se být za každou cenu multitasking. A ten zbytek je absolutně to jsme se dostali a nejen ke bodu, a na další tři nebo čtyři body tady zbývá pět minut. To se nedá. To je hrozný. Simbarista má rozlítaný, nic o tom neví, ale hlavně, že vykládá. OK, odebírat, lajkovat, sdílet. Budu za to obrovský moc rád. Přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofí. Tohle bylo boží utrpení. Jo, díky. to přesně sedlo teďko. To bylo boží utrpení. Tohle toto bylo fakt zlý. Mně špatně. Mně špatně.